Jack. No, tak tady v duchu. A nebo si, a nebo ti pohadí, že si někde praská. Jak jsem tam dával to rameno, že si někde nestýpá, nepraská. No, vůbec jí nepokrál, tak. Odpedálu kauku, no, dobře. Tam máme na zářík a tvojího jednoho mladýho. Jak furt volá, co s tím, co dáme? Nevěděl jsem tomu, kdo to vyjede, ale. Tak já právě koukám, jak to. Já jsem tomu nevěřil, kdo. To má jako nějaké krále. A to, že má jenom pracovní dosah, vole, 5%, vole, tak. No. Nebo když se stupňu, tak to jako. Já jsem se mnou dělal s rodičáky, vole. To mi to připravuju a nakládám si to sám, takže si musím udělat strodičáka doma. Na pásáky i na slovy. No tak to mi nedu, tohle to mi nedonutí nakládat, ani hovno to dále. Cara,